Latafa Asad Zanzibar. Je u téhle vůně oprávněný hype, nebo všichni ostatní tvůrci přehánějí? To si zjistíme v následujícím videu. Krásný a hlavně vyvoněný den, dámy a pánové. Já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se podíváme na vzoreček vůně, kterou mi zaslal Gentle Essence. Pokud neznáte Gentle Essence, určitě doporučuji mrknout na web a na Instagram. A jedná se o jednu z mnoha služeb na vzorky. Než se posuneme dál, tady máte výpis mých slevových kódů. A my už se teď podíváme na to, co mi přišlo. Přišly mi dva vzorky, už zmiňovaný Latafa Asad Zanzibar a Yves Saint Laurent Y L'Elixir. Na to se podíváme v nějakém dalším videu. Protože my se v dnešním videu budeme věnovat úplně přehypované vůni od Latafy ze jejich řady Asad a konkrétně o novinku Zanzibar. Pokud sledujete sociální sítě, co se týče parfému, určitě vám neuniklo, že tenhle novej release přichází. Je kolem toho ukrutný šílenství a upřímně jsem na to hodně zvědavej. Díky předešlé spolupráci s Gentle Essence jsem se dostal ke vzorku, takže jsem si nemusel kupovat celý flakon. No a my ještě než se podíváme na samotný test, tak se podíváme na fragrantiku. Takže dle fragrantiky se u Latafa Asad Zanzibar jedná o kosatcovou, pudrovou, vanilkovou, svěže pikantní vůni s jantarovými, slanými, kouřovými, hřejivě pikantními, fialkovými a levandolovými tóny. Tahle vůně je psaná jako vhodná na jaro, hlavně na léto, na nějaký teplejší dny podzimu. A co se týče jednotlivých tónů, tak v hlavě vůně můžeme najít černý pepř a levanduly, v srdci vůně kokosová voda, kosatec a sůl a v samotném základu pak vanilka a kadidlo. Já bych chtěl ještě jednou moc krát poděkovat Gentle Essence za zaslání, díky moc a my už si to teď jdeme vyzkoušet na kůži. OK, ten začátek je hodně levandulový. Je tam cítit ten kosatec, je to zvláštní kombinace. Po opravdu krátké chvíli ta levandule trošičku ustupuje a je tam hodně dominantní ten kosatec. Ta kokosová voda není tak jednoznačná jako třeba u Jean Paul Gaultier Lebau. Každopádně v hlavě vůně je udávaný černý pepř, to úplně nevím, to tam vůbec jako necítím v tom. Ta vůně je tak zvláštně nasládlá, ale je tam něco, co mi v tom úplném úvodu, v tom úplném začátku prvních, nevím, 30 vteřinách trošičku vadí. Nevím, jestli je to ta kombinace toho kosatce, kadidla a té soli. Ta sůl ale není tak jednoznačná jako třeba u Paco Rabanne Invictus Legend. Prým tady hraje prostě ten kosatec. Po nějaké chvíli tam začne prostupovat ta vanilka, to kadidlo. Já mám hodně rád kosatec, ale tady ta kombinace mi přijde taková, řekněme, zvláštní. Jako co musím říct, ta vůně je i hodně pudrová a nemyslím si, že by musela sedět úplně každému. O nějaký svěží pikantnosti, co je tady psáno, tam si myslím, že není vůbec řeč. Ta vůně je opravdu dominantně kosatcová, pudrová, pak tam prostupuje ta vanilka, to kadidlo je taková jako lehce zakouřená. Ta slanost přichází až opravdu někdy ve středu té vůně. Ale jak říkám, není to vůbec jako slanost, kterou já osobně jsem si představoval, takovou tu akvatickou slanost. Víc než svěže pikantní bych se klonil k té hřejivé pikantnosti, ale zase není to nějaká ukrutná hřejivá pikantnost, na kterou jsme zvyklí u nějakých jiných parfémů. Každopádně, já už jsem tuhle vůni zkoušel dneska na streamu,
a na levé ruce jí mám cca před 4 hodinama. A naprosto na rovinu musím říct, že po těch 4 hodinách tu vůni sotva cítím. Což čemuž jako upřímně nerozumím, proč je to tak udělan, je možný, že ji necítím jenom já, to jako nevyvracím, ale jako na první dobrou, na první dojem, výdrž teda velice slabá. To samý platí o projekci. Když vemu třeba Latafa Asad, ano, já vím, že to je úplně jakoby jiná vůně, ale je to ta řada, předpokládal bych nějakou kvalitu, tak tam jako se nedá to vůbec srovnávat, ta projekce. U téhle vůně je ta projekce opravdu mírná. Co musím říct, že čím více blížíme k drydownu, tím ta vůně je lepší, ale že bych si z toho nějak jako sednul na zadek, to úplně ne. O nějaký slanosti nebo nějakých výraznějších tónech se v tom drydownu opravdu jako mluvit nedá. A jak říkám, výdrž ty 4 hodiny mě přijde teda opravdu hodně slabý. I na to, že to je arabská vůně a teď když koukám na cenovku 100 ml v současné době na Vivantis 799 korun, tak to bych řekl, že to za to úplně nestojí. Je možné, že to je jenom na nějaký můj první dojem, na nějaký můj první test. Určitě si tuhle vůně ještě otestuju, protože, jak říkám, nerozumím úplně tomu hypu, tomu brutálnímu tlačení ze strany jiných zahraničních, především zahraničních tvůrců, a tohle za mě za těch jako 800 korun vůbec nestojí. Jako na rovinu říkám, za tu cenovku bych si představoval, aby ta vůně jednak teda vydržela aspoň třeba 6-7 hodin v nějaké, i kdyby mírnej, tak ale v nějaké projekci. Ale tohle fakt jako je velice slabý. Upřímně, pro mě osobně je Latafa Asad Zanzibar velký zklamání. Já jsem teda upřímně od té vůně až tolik nečekal, ale i přesto, že jsem toho moc nečekal, tak jsem dostal ještě míň, než to, co jsem vlastně nečekal. Ale jak jsem říkal, budu tu vůni ještě testovat, nerad bych zhejtil hned něco na první dojem, i když tomu tak trošku teda teďkon je, ale určitě si o tyhle vůni ještě něco řekneme. Každopádně já bych za to ty peníze rozhodně nedal. Tak jo, to už by bylo k tomuhle videu na Latafa Asad Zanzibar všechno. Já vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli už jste tuhle vůni zkoušeli, co na ní říkáte a hlavně, jakou si máte zkušenost, protože by mi zajímalo, jestli je opravdu chyba jenom na mojí straně, nebo jestli tu negativní, řekněme negativní zkušenost máte i vy. Určitě mi nezapomeňte sledovat na všech sociálních sítích. Pokud se vám moje tvorba líbí, zauvažujte o předplatném na Hero Hero anebo o YouTube členství. Já bych chtěl poděkovat všem podporovatelům, kteří si toto členství zvolili a získali tak přednostní přístup ke všem videím. To už by bylo pro tohle video opravdu všechno a mně nezbývá nic jiného, než vám připomenout, abyste nezapomněli, že vonět dobře znamená cítit se dobře. Mějte se krásně a u nějakého dalšího videa. Ahoj!